Dostali jsme se na závěr dnešního gala večera Young Games Fight Night pro rok 2023 a před námi je poslední zápas, titulové utkání mezi Tomášem Hronem a Mohamedem Ben Salmem. Bude to utkání na 5 tříminutových kol, váze nad 94 kg. Tak tady bez taktizování hned se začalo v prvním kole, byť se jedná o pětikolový zápas. Statisticky na tom líp Tomáš, ale já bych Mohameda nepodceňoval. Pěkně to převádí ze spodku na hlavu. Pěkný low kick a koleno, ty kolena píšou, pěkně, pěkně. Klasická holandská škola, jab, low kick, koleno. Jo. Podívej se, jak Tomáš dokáže zblízka ten low kick. Aj. Ale. A pozor. O tom jsme se bavili, že Tomáš má s těma nohama problémy. Velká nepříjemnost. Hodně velká nepříjemnost na straně Tomáše Hrna. Ne, tak je konec, bohužel je konec, Tomáš Hron nemůže pokračovat dál kvůli zranění. Tak tohle. Tak zápas tam končí dřív, než v podstatě začal. A jak jsem ti říkal před zápasem, a je vidět, že to je hodně bolestivé, jak jsem ti říkal před zápasem, tak Tomáš si stěžoval, že má z nohou problémy a že to nevzdá, že do toho půjde. Viděli jsme, že ten nástup byl pěkný v tom prvním kole na začátku a jeden úder, který prostě netrefil a ta holeň. Takže dámy a pánové, tady se ještě můžeme jednou podívat na to. Víš, a on, já si si všiml, tak ten low kick šel trošku ze strany. A to vlastně, když je kost na kost, tak to zastavíš. A když to jde ze strany, tak tam je vlastně ten sval a to bolí to prostě. A Tomáš si na tu nohu stěžoval už před zápasem. Takže. Hron ohromně naštvaný, protože je to opravdu bojovník, který nic nezdá. Jak jsme říkali. Přesně jak říkáš a prostě nebojí se toho, i se zraněním nastoupí. Ale tohle, to jsou bojové sporty a někdy to tak prostě chodí. Bohužel se nedá nic dělat. Hlavní utkání nám tady skončilo už v prvním kole. Předávající bude jeden z partnerů. Zástupce JK Houseu, pan Jan Kočka. Tady je problém, že Tomáš už není nejmladší, s nohama má problémy a každý to zranění teď už jako vyžaduje daleko víc. A vítězem TKO v prvním kole se stává borec v rohu modrem Mohamed Ben Salem. Je to trošku zklamání, bohužel nám dneska ty světové tituly nebyly souzeny, no nicméně máme motivaci na dalším gala večeru, aby Andy Smrčka postavil třeba nějaký mladší a dravý kluky.